Ahoj děti, dnes nás čeká strana nadepsaná bije, pije, dvě. Začneme prvním cvičením. Zadání. Už máte přečtené. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce, ve kterých ano, najdeme bije, Vě. Takže si tato obtížná slova nejdříve přečteme společně. Jdeme na to. První sloupeček. Nádech. Pět. Dvě. Spět. Svět. Druhý sloupeček. Věnec. Věříš svěrák, zpěvák? Třetí sloupec? Věřit hvězda. Světlo. květák. A poslední. Bělásek. Holoubie. Věneček. Pěnkava. Náročná slova. Ale Společně jsme to zvládli. Nyní prosím samostatně. Takže říkáte to správně, přerušte video, ještě si to přečtěte a během toho, ano, k obrázkům vyberte vhodná slova a barevně je označte. Tak prosím, dejte se do práce, vraťte se, ještě budeme potom procvičovat. Hotovo, děkuji. Tak, co je tohle? Kdo to věděl? A nebo kdo to ví? Ve druhém sloupečku druhé slovo. Vějíř. Ano, vějířem se ovýváme, když je nám teplo. Tak tohle je země koule. Ale to tady nemáme. Máme tady jiné slovo. Výborně, máme tady slovo svět. To je celý svět. Další, tato zelenina se nazývá květák. Až ve třetím sloupečku poslední slovo. Tak tady někdo má mikrofon a zpívá asi písničku. Protože je to zpěvák. Takže tady druhý sloupec, poslední slovo. A spampelišek, uvítý, mhm. věneček. A poslední název tohoto ptáčka. Pěnkava, tady poslední, bezva. Tak fajn, zkontrolovali jsme slova, která jsou vhodná k obrázkům, no a jdeme procvičovat, tak dám to pomalej, jsou to náročnější slova. Tak čtěte pěkně na hlas. Pět. Dwie. Z świat Wieniec, pięt. Svěrák. Spěvák. Věřit. Hvězda. světlo. Květák. Bělásek. Holoubě. Věneček. Pěnkava. A šlo by nám to od začátku bezva. A ještě jedno pro cvičování. Tentokrát. Ano, slova zapsaná psacím písmem. Tak dáme takhle. Čteme řádek. Důraz na první slabice. Snažíme se vydržet s dechem všechna čtyři slova na jeden nádech. Tak pojďme na to. Pět věnec věřit bělásek. Dvě vějíř hvězda holoubě. Zpět svěrák světlo věneček. Svět, zpěvák, květák, pěnkava. Výborně, zvládli jste, takže čtení, slov máme za sebou a skládání slov si necháme do dalšího videa.